lid, který si budete předávat, tak je vyčetovaný. Až se odstartuje tamhle. Já bych vás přivítal zde na tréninkovém stadionu sportovního centra v Nymburce na dalším ročníku světové maratonské výzvy. Je to už tradice, jsem ročník, já jsem rád, že jsem většinou tady mohl být společně s vámi a jsem rád, že tady mám i pana kolegu z Poděbrad, jsme taky vyhecovaný, víte všichni, že se tady špičkujou města, které je lepší, jestli Poděbrad je, jestli je Nymburk lepší. Samozřejmě dneska to dokážeme tady na té dráze, že Nymburk, jo, to je jasné. Reprezentanti vašich škol, i já vás tady srdečně zdravím u příležitosti již 7. ročníku dětského maratonu, 7. ročníka 7 škol, jestli se nemýlím. Za prvé by bylo dobré říct, že takováhle akce se nedá dělat jen tak z náhlého popudu. Sešlo se na to mnoho lidí, aby to zorganizovali a zároveň se nám podařilo samozřejmě sehnat i dostatečnou finanční podporu. Za to bych chtěla poděkovat Středočeskému kraji, městu Nymburk, městu Poděbrady i městu Dimokury. Promiňte, obci Dimokury, povýšila jsem vás. Ať vyhrajete nejlepší a hlavně ať všichni doběhnou do cíle.